Přátelé, vítám vás u další komiksové seance. Nemohl jsem si nechat ujít pátý díl Geraltova dobrodružství s názvem Blednoucí vzpomínky. A moje vzpomínky začínají také pěkně blednout, když se zamyslím, kdy naposled jsem četl tak depresivní příběh o Vědmákovi, jako byl tenhle. No zaručeně ze světa komiksu snad nikdy, ale o tom se budem bavit později. Geraltova kariéra zabijáka Monster jde pomalu k šípku, Svět se mění a příšery se začínají podstatně vytrácet z povrchu zemského. Proto o Geraltovi služby nikdo nestojí. Pouze bloudí po stezkách od města k městu a zkouší štěstí, kde může. Až se se svým pátráním po práci ocitne někde na území povisu. Nakrátko přičichne k práci rybáře, brázdající mořské vlny. S tím se ale Geralt nedokáže stotožnit. Ještě ten večer, jako na zavolanou mu buší, někdo na dveře pokoje. Jedná se o posla starosky, která chce využít Geraltovi služby. Vědmák se následující den rozloučí s rybářem a pokračuje do města. Staroska potřebuje zlikvidovat několik mlhavců, co útočí na děti. Zaklínač bude muset přijít na klub záhadě, proč jsou zde mlhavci a proč vůbec útočí na ratolesti. Jestli se chcete dozvědět víc a jak to všechno dopadne, určitě doporučuji komiks pořídit a přečíst, stojí to za to. Polský scénarista Bartos Tybor napsal opravdu temný děj. Už od prvopočátku byl příběh velmi pochmurný, což v žádném předchozím díle nebylo tolik přiznané, takže co se týče depresivního nádechu, tak na mě povídka dokázala udělat velký dojem až mi z toho běhal mráz po zádech a byl jsem moc rád, že sedím v pohodlí domova, až jsem pouze vzdáleným pozorovatelem. Ani za zlatý prase bych nechtěl být součástí toho brutálního světa. Náš Geralt se ve většině případech chová v celku rozumně, až na pár výjimek, kde mi například tasení meče přišlo nelogické, neřekl bych, že Geralt je zrovna horká hlava ale jinak po celou dobu komiksu od osudu schytává nemilosrdné rány, po kterých vždy znovu stane a posune se o kousek dál, aby přišel na zoubek celé té prapodivné záhadě. Samozřejmě nechybí místy i špetka sarkastické nadsázky. Jediná věc, co mě dokázala trošku víc iritovat, bylo zmatečné a podle mě nešťastné míchání několika dalších dějových linek do hlavní linky. Sice to bylo barvně rozlišeno a psáno v jiném fondu, ale nějakou dobu jsem prostě netušil, pouze se domníval, kdo dané věci vypráví a spíš mě to rušilo. Umělec Amand Mir vystihl vizuální atmosféru dokonale. Grafické zpracování konečně zase sedlo jak prdel na hrnec. Ať si říká, kdo chce, co chce. Za mě jednodušší vyobrazení kreze prostě sedí neuvěřitelně do zaklinackého světa. Hlavně, když se použije takový ten děsuplný tón barev, tak to přečí i sebe vyšperkovanější, detailně vyumělkovanou kresbu. Počítejte s tím, že komiks vám proteče mezi prsty jako voda za hodinku, max hodinku a půl, nemáte co dělat. Grafický román je rozdělen do čtyř kapitol a celkově má 108 stránek. Hrábnul bych po něm minimálně všemi sedmi. I přes několik můh musím uznat, že se nejedná o špatný komiks a rozhodně se autor nebál a zkusil jít jiným směrem než ostatní tvůrci před ním. Což chválím a uvidíme, co nás čeká příště. Přátelé, jsme na konci, mějte se krásně a brzo naslyšenou u dalšího dílu. Ciao.